Tady to je taková jako horolezecko-lyžařská sekce. Tady jsou speedguidy, ty byly na Antarktidě 200 km, krásně mi posloužily úplně špičkový lyže. Tamhle jsou sjezdovky, zatím jsou běžky. Tady jsou lanečka na lezení, dvojče, 250. Ty byly teďka hodně v Alpách, ty strávily jako krásný léto, v podstatě skoro 2 měsíce. Zatím je nějaká 70 na písek, materiálek lezecký, botičky na lezení. Tady mám náhradní nohy, to samozřejmě se stane někdy neštěstí, že? Protože to se prostě stává, jinak člověk se šetří, nebo to nějak jako šetří zbytečně. Tady mám náhradní koleno, tady mám náhradní berle, který se jako vždycky hodí v domácnosti a bacha, tyhle berle, jo? Mají speciální gripy, omotávku, mi dělala Bára Strýcová, protože před rokem prostě už jsem měla tak strašlivý mozoly a ona mi říká, prosím tě, když jsme spolu točili rozhovor, co blbneš, já ti to omotám. Takže tohle je ještě originál od Strýcový, od maminky. Barunko, děkuji. Tady jsou nějaký boty, i na motorku jsou tady boty. Péřový spacáčky jsou potřeba, několik různých. Tady jsou ještě expediční sudy, ty byly na K2, zatím jsou sudy, co byly na Čoju. Batohy, boty, zbraně do ledu, mačky, jedny, dvoje, troje, čtvery, pásy na lyže. A tady jsou helmy. Koťácká, tohle je moje pícha, ta je zamilovaná, ta je mipská, ale už není poznat, že byla z koťácká. Když je jedna z nejlepších, tak já ji mám prostě... Jí mám udělanou jako princezna se zlatou hvězdou. Tohle je na motorku a ta je podepsaná od Maxe Biaggiho, to je můj idol, jo. Tady Max Biaggi, to jsem si říkala, že když budu mít podepsanou od Mad Maxe, takže to třeba přežiju, to svoje běsnění. Zatím jsem všechno přežila. No, tady jsou boty do 8000, vejšky, ty byly teďka naposledy na Antarktidě. Tady mám vaření, benzínový vařič, tady mám šampaňský na oslavu něčeho, nevím ještě čeho, ale prostě vždycky se najde příležitost ke slavení. No a tady už se chystá nadcházející sezona, parádní ski Alpy, skvělej kompresorovej airbagovej batoh, loni jsem ho střílela teda spíš pro pobavení svých kamarádů, botičky, helma a tady to je moje speciální sekce, já jsem uchylná rukavice, protože se bojím, že se jednou vrátím a nebudu mít prsty. Takže jsou tady jako všechny možný druhy rukavic, bez kterých to nejde. Rukavice, které byly na Antarktidě, rukavice na lezení do ledu, tenký rukavice, tlustý rukavice, prostě úplně všechny. Brejle, tady nějaký čtení, já si tady totiž občas čtu, když jako už je toho moc. Je tady čtení i jako takový jako ski alpinistický, lyžařský, pěkný. Tady zrovna Itálie, marmoláda, loni. No a pak takový jako hezký věci, jako Zygmunt Hanzelka nebo Konrad Liesmann, slavný filozof, můj hrdina Gabriel Garcia Marquez. No tady jako spoustu těch věcí, v podstatě já se můžu hned zbalit a vypadnout, jo. Tak mám tady tohle, to je pro holky nástroj na čůrání ve stoje. Na expedicích velmi žádaná věc, naučila jsem se s tím čůrat i v leže na kachličkách, ale nechcete to vidět.